Ne, seď. Tam... Ticho! Slyšíte ty zvonečky? No. Nesmíš brečet, nebo tě odnesou. Taky, já jsem zatím až napadal. To uvidíš za chvilku. Já si, kam? Ale kde je ta čerka? Sedni si. Ta čerka se tady malá nebyla. Běž si tam sednout. Kam? Ale jak spolu? Ne. A proč? Tomáši. No. Já jsem zkoumal, ne. Štěpánku, bojí se? Na školu. Čapni to z uška. Ticho. Ale ty jsi byl hodnej, ne? Zlobil jsi. A já jsem, když jsem zlobil. Tak to oni to vědí, ale jestli jsi zlobil. No. Štěpíčku, bojíš se? Jo. A byl jsi hodnej? Jo. No, tak to ti nechaj bejt? A já? Byl jsi hodnej? Já. Hmm? To máš se to udělat na srandu. To ti. A já mi píšem tupnej. A nevím, jak mám písničku. Tak já si počurám. Sedni si, Matin. A já bych si na záchod. Já se nevydržím. Co? Já bych se vyčulat. No. Slyšíte si něco? Já neslyším. Slyšíte to? Jo. Do tatínka. Do nám zvoní. Zabojím. Všem se A proč? Vodu. Ty se bojíš. Tato, já jsem byl, jsem držel vodu. Běží ho, ne? Co to bylo? Běží ho, ne? Jo. Já myslím jeho. Běží ho, ne? Jo. Tebe zbečíš. Tebe... Matí, pojď si sednout, zou. No se nejel. Co? Matí, sednout. Tak jo. Mami. Mami. Děkuji. Jsi tady. Na 8 den. Dobrý večer. Dobrý večer. Co za mýka? Dobrý večer. Dobrý večer. Tady máme tu zlobí dítěku. No pak tady zlobí. No asi všichni. Jo. To je stílené. Jo. No to teda jo. Dobrý večer. Máme na to si učitele a tam zbírá všechno. Jo. Tam se bude všechno, ne? Ne. No to je hodně to. Tak básničku, pojď nám říct. Oblaka, lehnu si do trávy a hledím nahoru. Bílá oblaka plujících obzory. Vorvaní břichatí velryby břichatí vorvaní. Chlupatí. Zbyde z vás jen pár kapek na dlaně. No, super. No, no. Seš to má. Matěj.
Kde máme Adánka? Matěj, to je ten zrzek a zlobí, jo? Adánku! No? Ho zanem se ty! Já bych to dávala, ale měla to zrzek a zlobí, že ne? Zapomněli. Ty jsi šat? Tomáš. Ty se stekáš, víš? Jo. Jo, no tak to my tě odnaučíme. Čerte, berem. Tak pojď. Vítá, a jdem. Ten hodně, že to se nám vám hodí. Tak. Tak už bude hodnej. Jo. Slibuje. Tak vás týčku. A pojď k nám. Jo. Tak jo. No, tak pojď. Pojď k nám, a vásičku. Naučíš, jo? Jo. Tak jo. Tak co čerti, promiňujeme mu to letos? No, tak letos jo. Ne. A nebo že bysme ho v pekle nějakou naučili? No. A jsi nějakou zpíval do školky? No, mami, já vím, jakou vždycky zpíval, ale úplně neznám. Tu, jestli... Nevím. Tu, dokrytka, do koletka. Ty to umíš? Jo. Tak to je. No, já umím jenom půlku zpívat. Tak jsem si jenom půlku zpovídat. Typa. Do kolečka, co to je? Tak my tě to naučíme takhle. A tak on se to do příště naučí. Tak máme tam taky něco. Pojď si, Frana, dílku, pojď. Pojď, já půjdu s tebou, jo? Tak pojď. A co řekneš? Děkuji. Prosím. A teď pojď, pojď. Jo? Co? Ano, jo.
A honem, nebo s náma. Pojď sem. Honem. Pesi je zvoje. Kam blízky pojedeme. Pojedeme na rukám. A skukaška zakuká. Kuku, kuku, skukaška zakuká. Má panenka zapakla. Panenka zapakla. Kuka už, kukaška už nekuká. No super. No, musíte do. Tak si pojď pro nadíl kupovat. Pojď ke mně. No je kupu. Ne. Děkuju. Prosím. Co? Jste hodný? Tak bude hodný, jasný. Žádný stekání. A poslouchat maminku. A Filipe, co Filipe k není. Ten se má nejít. Ten se by zlík stopovi. A my se ho někde najdeme. Jo, jo, jo. Jo, určitě. A zase žádný ho neodnesem, Širko. To je zase. A nebo když jsi fakt někoho vzali s sebou. Já jsem si vzala ten bočej na to. Ahoj.